Dlouho diskutovaná kauza týkající se budoucnosti opavského hokeje byla dnes podle všeho krátce po půlnoci vyřešena. 66 minut po půlnoci zvedlo 22 členů zastupitelstva města Havířova ruku pro odkoupení 34% akcií hokejového klubu Opava, čímž dalo svůj souhlas k tomu, aby se v této havířovské hale hrála od příštího ročníku hokejová Staropramen Extraliga. Na ní se finančně bude kromě města podílet Bohemek Straight, Nová huť Ostrava a další menší sponzoři. Dlouhá jednání o tom, zda bude v Havířově velký extraligový sport, jsou u konce. Spokojen? Tak já osobně můžu prohlásit, že ano. Jsem spokojený. Co si myslíte, že to občanům všechno přinese? Tak já bych odpověděl, že některým radost, některým starost, protože o tom je hokej. Ale domnívám se, že to zvýší imidž města i prostě, že na ten hokej to bude mnohem větší zábava pro občany. Doposud prostě bych vždycky pro to hlasoval, protože se domnívám, že město by mělo přispívat do sportu, ovšem jak vrcholového, tak i toho neprofesionálního. Už se vedla i předběžná jednání o trenérském postu. Kandidátem číslo jedna byl Alois Hadamčík, ale ten zůstává v Třinci. A tak v hledáčku zůstal Richard Farda.